Čau, zdravím u dalšího videa a chtěl bych poděkovat kámošovi jménem Luky Drogba tady ve Fifě, protože jsme si zahráli takovej match víc hráčů navíc a dal mi odběr, takže za to dík. Jinak tady se udělo to, jsem odsimuloval jeden zápas. Možná to tady bude vidět. Tady s Jabloncem jsme vyhráli 2-1 nakonec. No a teď další zápas odehrajem s Bayer Leverkusen v Evropské lize a uvidíme, jaký budeme mít skóre. Teď 3-0 je, protože budu hrát odvetný zápas. Váchama, distanc. No a my už jsme stále o 4 body. Vedeme před Libercem, což je dobré. Tady to, jak je mým dobrým zvykem, nechávám na asistentovi. Snad se to ukáže jako dobrý krok. Naštěstí Šmucr dává gól, který stačí k tomu, že jsme vyhráli. No a už jsme se v Evropské lize dostali hodně daleko. Už snad nějaké čtvrtfinále nebo... Co to je? Tohle ne, ale tady... No je to vlastně osmifinále. Ale i tak je to... A takovýhle klub dobré. Třeba se dostaneme ještě dál. A nebo taky ne. 2-1 je nic moc. Posledním Brnem bychom to měli vyhrát. Pácha určitě do sestavy patří. Rídel tam byl jenom tak na oko, a protože Kvevke je zraněný a Kubovský taky, tak ta sestava vypadá nějak takhle. Brno, Hoši 1-1 jenom. No, náskok ještě furt máme dost velký, bych to nějak nehrotil. Jdem na tenhle zápas. Euroliga. Takže dresy růžový asi ne. Bílí jsou v pohodě. Takhle. Už na dešti se nám moc nechce hrát. Když to natáčím, tak jsou tady pěkný povodničky. Neděle 2.6, takže si vzpomenete, jak jste se měli krásně v tomhletom zavodněném počasí. Takže Šmucr už se opět chystá na dalšího soupeře. Rádi bychom vyřadili Němce. Kießling. Velké nebezpečí pro nás. Budeme mít těžko co dělat s tímhletím klubem. že těch úvodů jsme si užili hodně. Čili jsem to přesunul, no a není tu nikdo, jako že by vyčuhoval nějak výrazně, ale je tu pár skvělých hráčů, takové té středně lepších. Má tady Dynamo, tam je asi jasné, bez koho by to nešlo, 19, Šmucr a možná i 9. Lafata se pokusí o nějakou tu golovou šanci. Zápas právě odstartoval. Dynamo stále musí hrát bez klíčových hráčů Kubovský a Kvevke. Oba ještě pár dnů nebo týdnů se budou muset zotavovat. První nebezpečná akce od B04 Bayeru a teď vyráží Lafata. Sandro. Míč máme my. Šmucr s Novákem kombinují. Novák dobře nacentroval a Lafata se nemohl dostat tak vysoko, protože Leno má výhodu toho, že si může pomoct rukama, co samozřejmě Lafata by mohl udělat, kdyby byl Maradona, ale to není, takže si to dovolit nemůže. Boží ruce mu nejsou hodny. Sandro. 2-1, to je docela špatný výsledek z domácího utkání, protože teď nevím kolik musíme vyhrát. Možná 1-0 by i stačilo, ale samozřejmě těch gólů chcem dát co nejvíc. Třeba by to ani stačit nemuselo. Komár. Ten často zas tak nechybí. Občas kvůli kartám, ale jinak je pravidelně v základní sestavě Dynama. A kromě Evropské ligy ještě bojujeme v poháru České pošty a hlavně v lize, kde máme dobře nakročeno k prvnímu historickému titulu. Hudson Sandro dnes, to vypadá, že Sandro je uprostřed a klesa, to asi nebyl úplně nejlepší tah od Miloslava Petra. Nicméně je tu a asi díky jeho aktuálnímu fyzické připravenosti dostal přednost před některými spoluhráči. Možná to trochu trenér Petr podcenil, protože vidíme, že Klesa hrál několik ostrých utkání a teď je celkem vysílaný. Kießling. Schürrle. Kießling a gól. Kießling se už zařízl Dynamo v dalším postupu. To vypadá, že se budeme loučit s Evropskou ligou. Snad tady aspoň střelíme branku. Takže Novák tady hrubě podcenil situaci. Junior Fernández. Baroš. Musel se zapotit při tomhle zákroku. Ale Nakonec to pro Dynamo dobře dopadlo. Bander jeho bratr nebo dvojče hraje za Dortmund. Takže jsou to hodně úspěšní hoši. Stali se daleko. Šmucr! To byla nebezpečná ťavka, která zlobila golmana Bayeru Leverkusen. Sandro. Ještě Šmucr dostává prostor. Sandru klesá. Klesa je zralý na vystřídání. Ten to opravdu nemá dnes. Schürrle. Ještě to zkusí, ne, tak už rozhodčí. Končil první poločas. Dynamo toho tady moc nepředvedlo. A my musíme vystřídat Klesu, protože ten opravdu hraje strašně. A Hacne ještě zraněný, no tak to je špatný. Zkusíme Táborského, už tady nemáme na nic co čekat. Musíme hrát jenom dopředu, takže stavíme super útočnou formaci, jestli to k něčemu bude, nebo spíš dostaneme nějaký gól ještě, to se ukáže. Sandru. Ta kvalita hráčů Dynama dnes není moc velká. Ten výkon je podprůměrný. Komár sbírá míč. Vypadá to, že Dynamo se bude moc po tomhle zápase plně koncentrovat na Gambrinus ligu. Táborský prosto čerství na rozdíl od Hacna, který se tu plete nohama. Novák, ten dneska hraje hůř než v okresním přeboru. Vidět, že ty zranění nebo vykartování potom hodně oslabí tým, protože musí hrát pořád ty stejní hráči a ty už na to nemají fyzicky. Rošo. No, teď tam objel hráč Leverkusenu asi tři hráče, no. Penalta ještě. Schürrle versus Hrošo. Snad nám to nekopne do prostředka. No. Já jsem tam pro jistotu zůstal, ale čekal jsem tyčku teda. Vím, že to spadlo do brány a už prohráváme 2-0. No, hrajte si z napůl unaveným týmem, takhle to prostě nejde. Když tam dáte nějaké nové hráče, tak jejich skill bude průměrný proti hráčům. Šmucr. Ten dneska hraje standardně, normálně, jenomže to nestačí. Jeden hráč vám nemůže vyhrát úplně všechno. Machovec, Švejdík, Novák. Možná trenér Petr už to zabalil a nechá takhle pokračovat to až do konce. Šmucr ještě! Vykřesal naději Dynamu a v 68. minutě To ještě může aspoň upravení skórem. Ten postup už je velmi těžký, to už se asi nepovede, ale je vidět, že se opravdu má ten skill tak 20–30% lepší než spoluhráči a v té hře je to hrozně moc vidět. Někdo už chodí, jenom tak nemůže opravdu. Budeme muset střídat tady Hacna. Tak aspoň jeden gól. Novák. Ten moc týmu dnes nepomohl. Sandro. Sandro! Tak. Dynamo se tam teď pokoušelo vklínit. Ale je to tam zahustěné. Lafata taky zraněný. No tak to je strašný. Novák ještě může chodit trochu. Teď asi má největší sílu brankář. Ale ten nám asi moc vepředu nepomůže. Táborský. A to nastoupil někdy v půlce zápasu a už taky plete nohama sotva. A už to asi nechám takhle dohrát, protože to stejně nemá cenu 5 minut tady přehazovat hráče. Stejně tam nikdo o moc lepší není. Na lavičce náhradníků Komár tvrdě atakoval. Možná tím rozhodil soupeře a potom pálil někam mimo. Kießling. Nějaké statistice jsem viděl, že vede, možná je to právě Evropská liga. Junior Fernández. Ten nám tady dělá hodně velké problémy a 5 další 100% šance, kterou domácí nevyužili. Už je jasné, kdo postoupí. Je to Bayer 04. My jsme na to, jak jsme byli vyčerpaní, podali docela dobrý výkon. Celkem prohra 4–2. Myslím, že zase tak zklamaň být nemusíme. Postoupili jsme hodně daleko. Už postup ze skupin byl velký úspěch. Teď se soustředíme plně na ligu a na pohár České pošty. No a už je takové zdravení se a poděkování rozhodčím, že žádnou velkou hrubku neprovedli dneska. Ještě všechny góly a vyložené šance. Tam zase nějaký zvrhlík potrhl hráče a tohle to nás hodně oslabuje. To, že tam nějaký obránce prostě potrhne hráče a musíme čelit penaltám. Stalo se to, co se stalo. V tom odehraném zápase jsme asi poprvé prohráli. No tak, svět se nezboří, jedeme dál. Když je fůra zraněných, Kubovský už se snad vrátí. Jak to vypadá tady? No. Teď to budeme hodně odsimulovávat. Ale ještě 2-3 zápasy odehrajem za sezónu. Sparta doma. Kubovský se cítí dobře. Tak snad nám pomůže nějak. Tady místo klesy. Energeticky je naprosto v pořádku, tak Rakovan. A Kalič nehrál vlastně. To jsme šetřili. Takže teď proti Spartě bude moc zasáhnout. Hudson. Kvevke se jenom tak podívá ke spoluhráčům. Nikoliv na hřišti. 3-1 a Kubovský hned naskočil a dal gól. To je dobře. Takový náskok už. No to je hodně velký náskok. Devět bodů. Teď už míň. Tak Táborský stále. Morálka je dobrá. Když jsme vypadli. Vypadli z Evropské ligy, tak to na naší psychiku nijak nás to nepoznamenalo. Teď jsme prohráli nešťastně. Doma už musíme vyhrát, už jenom 6 bodů. Náskok. Doufám, že Kvevke už se zotavuje. A tady ještě Boha, tak můžeme ho dát aspoň na lavičku. Tady místo Rídela Kvevke by mohl být pro příští zápas v pohodě. Doufám aspoň. Jo, tak nevýraz Novák se teď prosadil. Už jsme opět jsme uskočili soupeřům. Hlavně tedy Liberci teď. S ním se hrajeme pohár České pošty. Že by teď Kvevke už hrál. No, energie tam není úplně nejlepší. Takže takhle David Lafata se pokusí rozhodnout. Zápas s Libercem. 3-2. Jsme zase ve finále. Můžeme získat double letos. Hudson 2, Šmucr 1. Je to tam. Takže ještě statistiky a tady to asi bude ukončené. Těch zápasů tu moc není. Naštěstí, takže to vypadá, že na ligový titul a potom 6 bodů ještě, no, a potom to taky vypadá, Možná na vítězství v poháru České pošty. Baroš Šmucr. Tak uvidíme, jestli Šmucr překoná tu svoji 19 z minulé sezóny. Nebo zůstane někde pod Barošem. Každopádně i spíš příště zápas s Baňkem. Jestli se tady Hošiv schopí trochu. No a potom snad vítězství v lize. Takže tento let's play je tímto ukončen. Dívejte se i příště a zdar.